tom radu hodně uvažoval, jestli evangelizace, tak modlitba vychází z jakéhosi základu, z něčeho, co je společné, z čeho tryská jak modlitba a z čeho tryská evangelizace, nebo jak říkáme my se svatým otcem, nová evangelizace. Nová to znamená, že tady nová chuť, nová energie, nové problémy, nové otázky, nové výzvy zahledět do sebe, který mluví jenom ze sebou, který chce jenom, co sám chce, že a vůbec nebere ohled na to, co chce druhý. Něco se zrodí, něco nového, když se člověk zamiluje. Je to odvážné. Proč je to něco nového? Proč je to něco nového, když se člověk zamiluje? Kdyby jsme se nezamilovali, tak neexistuje žádná jiná síla, která by nás vytrhla z nás samotných. To je největší tragédie člověka, když se v životě nikdy nezamiluje. To jsou takový ty zatrtklí lidi, kteří pořád naříkají, lamentují, nevědí, co dělat, nudí se, že jsou někde v koutečku. A jsou to lidé, kteří vlastně trpí